prezervativ. Zčus lidi, takže dneska jsme na Urbexu s dnešním obsazením. Já jméno uvádět nebudu, toho znáte, tu znáte. Takže se vrkneme, jak vypadá podzemí pod svítem, pod budovou se mi dá 33 to tady je. Takže můžete si zabít. Я разговариваю критику твою минором и бане, тут ловит во все. Чистили жизнь и Богу бедельного называй. Не приведи сондом, не менять эту игру на рай. Я с друидами дружил и знаю, чё почём. И в подворотнях этих грязных убивался горячо. Я без малого района Мартин Лютер Кинг не мина. А мы си укажеме, что тут тогда всехло, о? Также просто, воля, тотальный бордел, окей? Tady je prostě nějaká ty vole taková chodba. Tady jsou dva otvory. Tady to vlastně vypadá asi nějak takhle. Dozadu až nepůjdu. Tady se vole lidi úplně, že moc baví. Chodba, jo a my jdeme. A jdeme tady. Tak, tady jsme vlastně přišli, tady je ještě cosi, tady je vlastně akorát, no jakési cosi prostě vole, jakési fuj fuj fuj, tady s tady jsme šli teď, no a půjdeme rovně. Tak teď si ukážeme další věci, nebo spíš, no to spíš asi poznáte. Tady budeme za chvilku u takového jednoho hlusu, pravděpodobně. Tak to ano, tady je žebřík, tam jsou vzadu schody, tady je žebřík a tady je vlastně vole, co si prostě vole. To se jde taky někam. Jo, takže tam. Jo, tam se, jak je vzadu ten žebřík, no, tak když pak dolů. Ještě? Jo. Jo, ty krávo, vole. O to, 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 to mě malé mohlo, to mě malé mohlo lísklo. A my jdeme na bod B. Takže, ta jde, nevím, ten jde, nevím, ten jde, nevím. Já tam lezu první a zkusím zrovna, jak je na tom hlavní vchod. Takže asi teda jdeme. Jo, kámo, a takhle, jak jdu já, tak takhle jdeš i ty. Uvidíme se lidi za chvilku. Let's go.
Thank you.
přišli. Dneska jsme tu byli v obsazení já, Jarda, moje moc, to zmínila, to nebudu, aby tam zbytečně nebyli hejty, jakože, pan ten mladý píča, co máš píče za problém? No asi píču. No a to je asi všechno, takže nějaké další organizované videa se točit budou. No a to je asi všechno, takže pozdravuji tvoji mámu, tátu, sestru, bráchu. A step sestru, vole, a já mám mě sledujte, mě sledujte, hlavně sledujte, on si to nezaslouží. A to za mě vidíte z jeho mámu, protože jeho máma má díru někde na celý den, kde je na pičo. Ještě kdyby to bylo pravda, lidi. No to je pravda. Je to pravda. Sám si to říkal, takže že by si tvoju mamu píchal. Vybral sex, jo, ne? Ty jsi píchal svůj mamu. Dobře. To už nezakecáš, ale to na video. Pojď. Sex. Ty se vyčím. Já se vyčím. Takže mějte se a čum, vole. Dobrý. Tak jo, je tu teda ten samý den samozřejmě, tam mi vole pan ubrečený a jdeme na další, neže kryt, ale další urbex v jeden a ten samý den. Takže budou dva urbexy v jednom. Tady je pan Dominus a tady je pan Mimi, který brečí, vole. Jo, jo, po pětkovém, vole, bylo. A ještě brkám. Frýzovém, pičo. Kámo, on se malem poblil v tom buse, na piču mi je. Úplně. Takže vidíme se tam, hele. Ne, počkej, já ukážu ještě ten puk, vole. Hen toto. Kámo, grcá. A ten pes toho brz. A do toho ty kraso sněží, takže se vidíme na místě. Jop. Takže jsme na daném urbexu, kde on mi tvrdil, že se prý pro něho stavili bengáči, že tam nestihl ani vlez, tak píču, vole. Je to true shit, vole. Tady někde na stromě kamera, vole. Nebo mě někdo nalazil z aut. A on je, vole, nějaký prostě, vole, co je prý v divném stavu. Z toho dřubela. Žvíkací tabák, který mi malem vybluje, jaký? Vole. To není žvíkací tabák, vole. Já jsem mu rozuměl, ty vole, ten co je žvíkací tabák. Ten nikotinový sáček. Kamu, žvíkací tabák je taková ta hmota. Vidíme se uvnitř, takže jdeme dovnitř. Jenom co bych chtěl dodat, tak z tady tohoto místa už máme natočený urbex z minula, ale teď to bude mnohem lepší. Takže jdem. Mám to vypnout? Jo. Jo? Ten ok, lidi, takže jdeme teda do něm, svejte se do výkladu. Hej, co to je? Hej, kámo, to je hovno! Na F, ty pičo, a jo. Kámo, buši, bo. To je hovno. A jo, to je toaleťák. Hej, Jardo, kolikrát ti mám říkat, pičo? A, C, A, B? Vydrž to dom. Pičo, to je smrad. Hej, Jardo, prosím, tady nestrál, vole. To je smrad, pičo. Kámo, fuj, jako lidi, sorry, za to natočené hovno, ale to je půjčný. Aha, dobré. No a jdeme dál a dál a my se uvidíme za ně nějakou pláštím. Jsme teda u takové, vole, strašně hrostomilé zdi, která se úplně celá rozpadá. Ty čo tady nevíšíš? Čo on je? Ty kokot. To loupec. No a já vám tu ukážu teda, co všechno se tu jakože dá, jakože nedá. Ukážu vám, kde je žebřík, kde si tady poprvé břicho jí mám vymasturboval, vole, nad letákem. To vám ukážu a ukážu vám všechno. Co se tady má dát, takže jdeme dál. Lidi, sorry, musím to natáčet, ale všude. Všude jsou regulárně ty vole. A to vybrajíš spálené. Zřichavené hovna, čum. Vybrajíš se hlavně se nepoblíte, ale to je prostě ty vole. No a jinak, tady je vlastně třeba tady. Hej, Jarda, že to jsou lidský hovna. Ne vole, to jsou vlastně. Tady třeba. Toto zase. Jo, tam je třeba postřelované. Pičo, tady někde školka, vole, čum na to, školka. Kaši, jo? Pojď to natočit, školka. Pičo. Vyči si ho. Učí si okno. Učí si okno.
No, tady se pak veze dál. Ty piče, že kdy jako jsi sesel to toho bílého, vole. No a tebe zavedu tam, kde jsi ještě nebyl. Jako to je po těch potom... Zase jsi batil, ještě jdeme někam tam. Přijdu upozorňu. Ty vole, to říkal, že zmrde, já ti kuchnu. Jo, oni se teda sama tahají vodu, vidíš to? Ten kýbl. A jo, oni se napijou ten kýbl na laně. Pijou kýbl na laně. Kýbl na laně, vole. Tam váhají vodu, tady dělají oheň. Oh, proto je tady takové teplo. Hej, kámo, zkuste vytáhnout ty pičovodu. Ne, pičovodu. Hej, zkuste prostě rád vytáhnout vodu. Hej, to není ale ona uvázaná. Je. Yeah. Není pičo. No tak je. No je, hážu. Aby to jako nespadlo. Pojď. A obránil se zhodu nohou. A teďka tam ty pičo, vole, tak to byla mrtvola. Kámo, jak se jí a voda, mám voda pít. Pičo. Ale jo. Vypadá úplně. Ona čistá, ale no. Měla se vypadá čistě strašně. To je čistá voda. Až na nějaký to... Na nějaký bord, to ale čistá. Je, ale tak to je pak. To se dá pít, ale... Co, nedívím, že si tady má to hajku. Ne, vole. Nech to zamhozené. Ne, boj. Jak to tam spouští, píče. Kámo, to fakt. Já tady nevidím, vole. O! Fuj. Ne, ti říkám, ale... Co to dělá, vole? Ten smrad, kde se tady vzal? Pičo, ten medvěd? Hej, to je ještě to jídlo z toho... Pičo, tady má jídlo a silku, který. Ne, fuj, ty jsi pičo, vole, fuj. Ty jsi pičo, já budu. Já budu, vole. Lidi, tady jsou otevřené dveře, které celou dobu byly zavřené. Takže i lidi fuj, fuj. Pak hodně velkou máte. Kámo, fuj, já budu mít teda nebo fuj. Jdem, pojď. Jdem. Pičo, dělej! Mně se jdou všude, kámo. Měli bychom je vidět, že pičo z tohohle státu, fuj. Je, neměli lidi spát, hm? Pičo, no. On se zamlehl. Svíť dopředu, ale na mě, vole. Takže lidi jsme teda na další stopě. Bum. Hele, stříkačka někdy. Mě zbyňoval to, co nechci. Čiže nemusíš. Ale jen nechci zůstat, vole. Tady to je kamo.
Vole, what the fuck? Zbýňo, nedělej mi to. Nedělám. Hele, pěnový dvořa, dvře. Spotkuj. Mhm. Zbýňo, ale já tam nechci, Zbýňo. A my lezeme tady nahoru. Já tam nechci. Ne, Zbýňo. Ne. Já tam nechci. Ach bože, ty se šmej. No, a můžeš mě nějak... No, tak lezlo. Lidi, nacházíme se momentálně ve feťácké varně a to nekecám. Ukážu, že vám důkaz. Takže lidi, další vole, prostě injekční stříkač, jo? Prostě vole, je to fuj. Je to prostě, vole, máč. To je plynová bomba, nebo co to je? Jo, tady se to připravovalo. Oni to tady vaří, že jo? Jo. Vidím. Ty pičo. Ty baterky tady? Jo, že? Spojené. Čum, čum. To a jo. To si děláš kuzi. To? Takže, vole. Čum. Momentálně jsi ve feťacké varně. No ne asi, asi tak bych to popsal. To je vole feťacká varně. Funguje to světlo. No, ne asi. Jako... Tady jsou baterky, takže asi od toho. Jo, no, přesto. Foťák. Tady se to všechno vaří. No, tady jsou různé stříkačky prostě. Jako už jsme se vůbec švětlila. No, no, fakt, braky. Hej, Zbýňo, co když ten pokoj bude zabitej? Nebude těžko. A co když barikáde? Tu. To no. Ale to nemůžu být. To se. Může to bojde? Jak více skoro. Jak to? Zabíte, že? Zabíte, musíš jít nahoru. Málem jsme se nedostali ven, protože tento poklop byl celkem dobře zavřený, takže jsem jim měl co dělat, abych to vůbec otevřel. Šlo to, ale už se mi z toho motala hlava. Ale jsme v čilu, budeme všichni venku. Lidi, takže ukončení, protože ty vole, že tam najdeme do píče vole feťackou varnu ve velkém, tak jako s tím jsme tak trošičku nepočítali. Co si o tom myslíš? Úplně kámo, nelíbí se mi to vůbec, bolí mě z toho hlava. To je jeden názor. Druhý názor. Ne, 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 katastrofa. No, takže na piču. Na piču. Celkový názor je ten, že se vidíme doma, protože piču, já chci s tadyma abnormálně pryč, takže se vidíme doma. Jsme teda doma, hele, takže závěr vole videa je takový, že prostě na druhém urbexu vidíte sami, jak to tam vypadalo, že tam byla i ta varna, o které jsme samozřejmě neviděli. No a tak no, takže pokud se ti videjko líbilo, víš, co máš udělat. Tak go, čus.